jsou odvážných plavkyň, které se pustí do delfinového stovky, stojí na startovní plošině. Na dráze číslo jedna je to Michaela Svobodová, plavecký oddíl Kralupy. Dráha číslo dvě, Gabriela Váňová, jihlavský plavecký klub Axis. Na trojce Michaela Mikisková, Kometa Brno. Dráha číslo tři, Dominika Smutná, klub sportovního plavání Kladno. To je dráha číslo čtyři, pardon. Na trojce Míša Mikisková z Komety Brno, jestli jsem na ní zapomněl, tak si velmi omlouvám. Na pětce Veronika Vyčítalová, klub sportovního plavání Kladno. Na šestce Klára Šimánová, Lokomotiva Trutnov. Na sedmice Jana Riglová, městský plavecký klub Ústí nad Labem. A na osmice Nikol Pavlová, Motorlet Praha. Skladna 1.07.92, Ča Vyčítalová 1.09.42 a Klára Šimánová 1.09.43. Prosil Petra Bartonka, jestli až půjde na vyhlášení výsledku, by se mohl zastavit tady u stolku rozhodčích. Petr Bartonek, prosím, jestli by mohl přijít ke stolku rozhodčích, až půjde na vyhlášení výsledku. Dominika Smutná 2.26.24, Verča Vyčítalová 2.28.58 a Klára Šimánová 2, nevidím tam, protože tam stojí rozhodčí, 2.28.64, Klára Šimánová všechno v pořádku, na tabuli vidíte oficiální výsledky. A teď pojedeme v finále a ve stejné disciplíně 200 metrů týdne ženy. Plošině máme v finále Open a protože tam máme dvě zahraniční závodnice, tak máme skutečně Open. Na dráze jedna Michala Dvořáková, jihlavský plavecký klub Axis. Na dráze číslo dvě Silvie Rybářová, Kometa Brno.
Dráha číslo 3, Lejna Brzvý, Klaudiana Zeplo, MKS Vroclav. Dráha číslo 4, Carmen Mikušová, ŠKP Košice. Dráha číslo 5, Alena Benešová, USK Praha. Dráze číslo 6, Barbora Závadová, Klub plaveckých sportů Ostrava. Dráze číslo 7, Edita Chrápavá, Fakultní klub Brno. Dráze 8, Tereza Horáková, Jihlavský plavecký klub Axis. Český rekord, i ten dorostanecký, drží závodnice, která plave na dráze číslo 6, Barbora Závadová, ten český 2.13.10, ten dorostanecký 2.14.83. A přátelé, je tady ještě jeden rekord, a sice rekord mistrovství České republiky, ten je z roku 2001, drží ho Marcela Kovalčíková ze Zlína a má hodnotu 2.14.50 a myslím, že to je čas, který bychom dneska mohli pokořit. Vím ten rekord Barbory Závadové, protože ona ho zaplavala teď na univerziádě v Vančuru a má hodnotu 2.12.13, to je aktuální český rekord. Česká rekordmanka je na 100 metrech v čele 1.04.58. Carmen Mikušová 1.05.26 a Alena Benešová 1.05.51. Barbora Závadová 2.15.39, Carmen Mikušová 2.17.08, pardon, Klaudiana Zeplo na druhém místě 2.15.90 a Alena Benešová 2.17.68. To je zatím oficiální pořadí. Teď se tím za limitem dosím kamponu pro Alenu Benešovou, bohužel. Tady mám bohužel jednu